Každý rok jiné téma, o to se snaží kurátoři tradiční výstavy, která se návštěvníkům otevřela v Muzeu Karlova mostu v první adventní neděli. Letos se věnuje jednomu z klasických symbolů Vánoc. Výstava lidem přiblíží historii vánočních stromků. Mohou se podívat, jak se kdysi zdobily a také, co bylo možné pod nimi najít. Návštěvníci tady můžou vidět klasický stromeček, nejstarší, který jaksi je dochovaný z písemných pramenů, což byl stromeček v roce 1570 z Brémské kroniky. Pak tady můžou vidět první stromeček, který byl rozsvícený v roce 1812 v Praze. To byl stromeček, který jsem přinesl z Bavorska ředitel stavovského divadla, pan Leibich. Samozřejmě opět nechybí betlémy různých velikostí a z různého materiálu. Nejstarší kousky jsou z 19. století. Počet exponátů se blíží ke stovce. Jsou tady různé zešustí, jsou tady i z látky, jsou tady betlémy i v životní velikosti ze slámy. Je to betlém, který evokuje vlastně to první představení svatého Františka z Assisi v nahoře Gréčo, právě tu scénu toho narození. Exponáty na výstavu zapůjčilo Národopisné oddělení Národního muzea. Lidé se mohou na výstavu přijít podívat každý den, a to až do 2. února příštího roku, tedy až do Hromnic.